Kamaráda dnes posílám na ranou, ale s vidinou závodního týdne mě to dnes ani nějak zvlášť neláká. Pak se ale dozvídám, že sobotní a asi i nedělní kolo se kvůli počasí nejspíš zruší. Z okna koukám na modrou oblohu a na skákané kumuly. A začne mi to být trochu líto, tak vyrážím aspoň na cukrák. Foukart má dnes 2, maximálně 3 metry za sekundu, ale do intervalu odstartuje v pohodě a už to jde na trmeku. Na odlet už mi to dnes přijde pozdě. Navíc slabý vítr vyzývá k nějakému návratu, tak se rozhoduji letět podél hřebene Brd. Mám jen kraťasy a mikinu a nepočítám s tím, že bych se dnes dostal mimo prostor. První stoupák mě zvedne 200 metrů, ale říkám si, že je jedno, jestli budu další hledat tady nebo o kus dál, tak vyrážím. O kus dál se skutečně zvednu až pod prostor. Pak to jde skvěle. Zhruba v 800 metrech nad mořem obvykle něco najdu, přitočím si na 950 a zbytek do prostoru doberu rovným letem na speedu. Poslední stoupák na konci prostoru dokonce proletávám rovně už z těch 800. Vede k velkému mraku, takže mi je jasné, že bude pěkně široký, což se potvrzuje. Rovným letem na speedu se na hranici prostoru zvednu až na 1100, ale když z prostoru vyletím, tak už tam stoupák není. Poradil jsem si s nižší výškou doteď, tak si snad poradím i dál. Tak přiletám k takovému sedílku a najednou vítr dramaticky zesiluje. Nejdřív si říkám, že sedílka možná protahuje, ale to by 2metrový vítr těžko takhle narychlilo. Kousek se sedílkem letím do stoupáku a říkám si, aha, vítr byl asi urychlený sedílkem a ještě navíc kolem stoupáku. Ale i uvnitř stoupáku to pořád fičí jako blázen, točit se to skoro nedá. Na plném speedu chvílemi stojím. Dochází mi, že jsem v hůlavě pršícího mraku, který je několik kilometrů ode mě. Kontroloval jsem dnes v předpovědi i Cape Index a bouřky být neměly, ale i takováto přeháňka dokáže kolem sebe udělat pěkné rodeo. Priorita číslo 1 je dostat se mimo les. Když se mi to povede, tak dávám spirálu, ale po chvíli z ní vypadávám, navíc mě to v ní sneslo zase skoro zpátky nad les. Na speedu proto letím co nejdál nad louku tak, abych daleko za sebou po větru neměl žádnou překážku. Mrak se posunul nad Brdy a na plném speedu teď občas stojím, i když jsem rovnoběžně s hřebenem. Nicméně už aspoň klesám a jsem méně než 200 metrů nad zemí, tak další spirálu už nedělám. Přistání je nakonec docela v pohodě. Když balím, tak je vítr zase klidňoučký a obloha modrá. Když jsem po startu před cukrákem jako už mnohokrát viděl déšť, tak jsem se mu rozhodl uletět po hřebeni, což se povedlo. Na cukráku jsou vidět stopy pořádného slejváku a mě za celou dobu nespadla ani kapka. A jen vyhnout se dešti dnes nestačilo, když nebyl bouřkový.